Servus a vítejte. Jestli mě poslední epizoda něco naučila, tak je to tohle. Když tě pronásleduje borec, který tě smázne jako malinu, nevracej se na místo, který si neprozkoumal. Takže tohle můžem skočit, to jsme viděli. Tak a já musím, hele, do prčic. No nic, takže jdeme rovnou, tady sejmem tady toho pošuka, protože chci tady bodky nějaký, nebo co to je. Jo, jedem. Tak to jsou střelecký šmeji. Do prčic, 50. Tak, zabíjení koho? Prdele, vole. Tak nic, no. Tady 0 až 1. Ty vole, to si děláš prdel, vole! Zabije tady 3 pejsky, ty vole, tady 4 tyhle ty pidižvíky. A já udělám... Co si děláš prdel, co to je za silný parchanty, ty vole? Sežer ho. Děkuju. Tak, ty pojď sem. Tady ten... OK, tak, ale... Majzni po něm. Ty vez zase, jo. Nic! Tak to jdi do hajzlu. No dobrá, ztratili jsme pár jednotek. Možná bych se na tyhle ty souboje měl úplně vysrat. Takže, dáme si špekáčky, nalezl si artefakt, super. Jdeme se podívat k magickému oku, tak. Ty vlasy jsou. Tak, tady to nevím. No tak, já se potřebuji. Co to kurva vole, jsem se... Hej, co mám dělat? Počkat, co mám dělat? Já jsem si možná mohl přečíst ty úkoly, ty vole. Nalezni cestu do Shogu. Aha, super, ty vole. Počkat, co je tady to? Nenavštíveno. Jdem se podívat. Blablabla, stará červenice. Umění logistiky, jabadabadu, to jsem potřeboval. Tak, berem tohle. Berem tohle. Hele, ty šmejde. Tak, pojď. Takhle. Počkáme. Střelíme. Hej, počkej! Do prdele, já jsem idiot. Počkáme. Hele, pejsku, do prdele, vole. Koníku, ty vole. Jak to že? OK. To by šlo. Tak, další dva. Tak, vyběhne. Nic. 20. OK. Tak jo. Takže hledám cestu do Shogu. Takže lepší brána. Nechci bránu. Základní velení. Zvyšuje morálku. To by zatím šlo. Hledání cesty. Snižuje postih za přesun. Požírání mrtvol, získá schopnost požírání těl padlých, čím si doplňujeme manu. Ne, vezmeme to vedení, vole, potřebujeme tu. Počkat, tady máme. Tady máme další artefakt. Ty vole, oni už jsou sem tady, ty vole, kreténi. Počkej, ne, to není hráč, vole. Kreténe. Počkat, já jsem, zde si můžeš zakoupit informace. K čemu jsou informace, vole? K hovnu. No, možná, že ne. Takhle, informace jsou, nejsou samozřejmě k hovnu, ale mě jsou k hovnu, protože já jsem úplně v hajzlu. Hele, ptáčku. 1 až 2. Ano, tak zkusíme takhle. Tady ten nemá. Co tady? 4 až 5. Ne. OK, tak jdem na něj. Super, a tady 1. Paráda.
Tak, OK, hele, lepší logistika, já potřebuju prostě... Tak, odhalila se část mapy. Berem tohle, to mi dá duhu. Tak, tady si vezmu, do prdele, já vůbec nevím, co, ty píč, já jsem v hajzlu, oni už je nahání, kreténi, že ty kreténi nahání, vole, tak, takhle, přijmout, berem, super, tak, tady, to si víš, tak, jak jsem na tom, dobrá. Tak, vezmeme dřevo, sice nevím, čemu mi bude, vole, a kam ho dávám, ale... přijmout, super. Tak, no a co teď, ty vole, já nevím, jestli... Tak jdeme tady spodem. Tady to je bez šance. Do prdele, vole, tak tam nemůžu taky, počkat, tady se můžu... Můžu hrdinovi ukrýt se. Vezmeme tohle, tady nevím, co... Stáje. Tak, jako to by šlo. Ty on jde zase do prdele někam, ty vole. Jděte do háje, ty vole, já jsem... No, do prčic, počkat, ty seš... Polovina, super. Tak, hele, blbečku. No, je to v pytli, vole, kurva, ty kreténe. Jak to, že mám, ty vole... Ty hajzle. Skončils, vole. Skončils! 4 až 6. Nebudem riskovat. Tak, pojď dopředu. Tenhle je strašně pomalej, ty vole. Já bys to možná mohl uložit, respektive ukládat průběžně. Ale ne, to je takový, hele, tohleto kolo prostě musíme zvládnout. Co je tohleto? Povoz, nenavštíveno, super. Nějaké zásoby ještě zbývají. Co je tady tohle za píčovinu? Tak, já bych měl jít. Tak jo, no. Ale počkáme si, tyhle ty budou rychlí jako... Jdi do háje. 0 až 1. No, ono je to jedno, dobře. 0 až 1. No. Takhle, takhle. Tady ty by mohly dorazit, jasný. Paráda. Tak, super. Nějaký démoni, paráda. Tak, OK, berem tohle. Tohle. Do konce týdne, super. Takže jedna. Co je tohleto? Ukazatel. Pohraniční tvrz. K čemu je tvrz, vole? Počkat, tady mám nějaký ten? Tak to chci, vole. To chci. Akorát, že nevím. To je v prdeli. To je v prdeli! Dostanu se tam někam dál. Jako mohl bych, ty vole, ale úplně nevím, jestli. Tak to nic, vole, krete. Dobí! Já se poseru, vole, to jsou tady ty zasčup. Jeho mě sejme, ty vole, a já se pobleju. Hej, teď máš mít ale morálku, ty vole, všichni úplně na maximum do prdele, a ne, ty vole, aby tady ten pošuk. Já se poseru. Já se poseru. Já se v nem... No to ne, vole. Průzkumnictví. 4 k dosahu viditelnosti, lepší vedení. Zvyšuje morálku jednotek v armádě. Berem morálku, vole. Tak, hele, tohle vezmu. Přidejte se ke mně, kreténi. Díky. Tak, super, odhalila se část mapy. Tady... Počkat, co je tohleto? Co je tady to? Střelecká věž. Lukostřelce.
Já se potřebuji dostat, ale sem ne. To nemám šanci, já potřebuji semhle dojít nějakým způsobem. Takže... Kde jsem se... Jo, tady jsem. Počkat. To znamená... Já můžu jít... Můžu jít tudy, vole. Jdeme na tyhle ty šupáky. Jasný, musíme utíct před tím šmejdem, vole. Počkat, to nejsou? Hej, to jsou lučišnický pi... Jo, to jsou tyhle ty doprčic, vole, já myslím, že se... To prdele. Je to v pytli, vole. Ale ten mi sejme někoho. Jedno raráška. Ty hajzle. Tak, šup. Ale nebudem to protahovat. Hotové. Tak, tady lučišníci šli do hajzlu. Tak, teď teda ta tlupa... Ne, počkej. Ale víte co? Jak to, že nemůžu? Asi jsou kreténi, vole, vyděšený a... Řekli mi, trhni si, blbečku! Ten parchant je za mnou, ty vole! A naštěstí je pomalejší. No, aspoň doufám. Co je tohleto za píčovinu? Počkat, stan první pomoci... Ty vole. A vozík se střelivem. Lze najít v zásadě hlavně... Nope, nechci, díky. Tady dáme si další buřtíky. Co je tohleto za blbost? Tady už si tento týden byl. Jak to, že... Jo, počkat, já potřebuji sem dojít. Klíč nezískán. Potřebuji si získat nějak klíč. Kurva. OK. Tak, nejsou to ty, že ne? Ne, nejsou, dobrý. Takže, počkáme si. Jo, počkáme si. A, dědo, a já třeba trošku dopředu, aby šli ty vole. Jedna až dva, to snad ne. Tak, koníku, vydrž. Ty taky vydrž. Ty taky vydrž. Tak, vy pojďte dopředu, blbouni. Tak, tady rada... Hej, ty kreténe! 4 až 5, zkusíme to. Riskneme to. Ty vole, tak to mě poser! Tak nic, no. Jedna až dva. Tady ten se tam nedostane, takže počkáme. Koník taky ne, ty vole, tady mají ty vole milion. 3 až 4. No tak to mě poser, vole. Tak, hele, pejska. Tak, to je jasný. Raráška. Hele, počkáme. Tady jeden. A tenhle by ho měl dorazit už. Dobrý. Tak. Nevím, jestli jako ten klíč je ta správná cesta. Počkat, tady se nechci schovat. Počkat, co mám tady? No, to je jedno, vole, já to seru, vole. Já potřebuji získat ten klíč a jít do hajzlu, vole. Dobrý. Takže počkáme. Ale ne, jdem dopředu. Tady taky trošku dopředu. Tady taky trošku dopředu. Tak, 1 až 3. 1. Super, 8. 4 až 6. Ne a ne. Dobrý, jenže ty ten stejně bude mít to. To prčic. Tak to jsem podělal. Koníku. Tady ho sejme. Dobrý.
Tak, ty jde ale tady ten, vole, pošup. Hm, tak to nemá smysl asi, protože ten podal tohle. Co to kurva mělo znamenat, vole, jaký dva údery, ty pi... Hej, tak neposral se s náhodou, ty kreténe. 2 až 3. OK, no, tak jdem na něj, vole. OK, tak, 3 až 4. Tady máš, blbečku. A jdi do háje. Sej mi ho, vole. No, děkuju. Tak. Hotovo? Ty ve 7. Základní obrana, lepší útok. Určitě lepší útok. Berem útok. Tak. Takže. Získal si klíčiky, kterému se dostaneš přes strážní věže téže... přes strážní věž téže barvy. Co? A co mám teďkonc udělat? Zkušenosti. Vedení. To si piješ, berem vedení. Hej, počkat, vchod do jednosměrného... Počkat, tohle jsem... Hmm. Ty vole, nevím, jestli... Jakou věž, do prdele? K čemu mi je do prdele? A kde je ten světle hnědej, ty vole? Počkat, já nevím, jestli... OK, takže jdeme sem, no. Vůbec nevím, kde se objevím. Hej, do prčic. Červená strážní věž. To lze projít jen v případě, že máš klíč. Díky! Brána. Kde je ten zatracený tunel a brána do show? Kdybych jej sám býval nepoužil, přísahal bych, že neexistuje. Hej, ale... chceš tudy nyní projít, pokud projdeš za to, že průchod svým přátelům? Jo, jasný, vole. Tak, a co tady, vole? Co je tohleto, vole? Kaple naučí kouzlo. Velmi... Já potřebuju tuhle, vole, sekiru, pánů, vole. Takže jdeme na něj a pak vlítneme sem dolů. Potom, že to bude hotový, ty vole. Nebo že tímhle to končí. To jsou, vole... To jsou kreténi, oni mají ty, vole... Ty hajzle. Nikoho. No, tak zkusíme tohodle. Zkusíme ho sejmout teď. Do prčic, vole. No. Hele, já to zkusím takhle. Já jsem teďko posral. Vrátí úder. Tak, tady ten, jo, zabije jednoho, super. Tady ten teda už nepůjde. Hej, ty kr... Tak, počkat, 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 vole, moment. Tady to úplně nechci. Ah. Ne. Hej, jak to, že ty vole... Nikoho, vrátí úder, ano. Vrátí úder, ano. A jak to zkusíme, vole. Ty vole, to mě poser! A on mu ještě 3 vezme. Tak to ty, co? Jdi do háje. Tak, vyhráli jsme. Naučíme se kouzlo. Ty vole. Naučím se kouzlo, vezmu si... Vezmu si sekirku a jdeme dolů. Do háje. Tak, počkat, za prvý. Jak jsme na... Jo, tady. Tak, sekirku přidává 4 hrdinu. Tak to ty vole. Tak, do prčic. Ty vole, nevím, kam mám jít. Hej, do... Ty vole, modrý hráč táhne, vole, ať táhne, vole, to je fuk. Kde ten světle hnědej, ty vole, by mě zajímalo. Ty vole, jděte do háje, vole, můžete jít do... No, jdi do háje, ty taky. Tak, super. Třeba tuhle.
Tak. Počkáme si. Tady dva, ale třeba tuhle. Počkat, já bych mohl možná zkusit nějaký ty kouzla, ty vole, začít řešit. Další. Další. 3 až 6. Zatím ne. 4 až 8. To by šlo. To by šlo. Tady to se posune. A tady na to. Ty vole, to jde do prdele, vole. Tak. Tak. Hele, zatím nic. Oni se posunou. 4. Tady ten je nejdelší. Nejdelší. Nejvíc životů má. Respektive nejvíc jednotek. Tak. Vydrž. 4 nebo 6 až 8. Vezmem tohle. Tak. To snad ne, vole. Tak. Že on umře a bouchne, ne? Ne, není to tak. Tak to je něco jiného. Kolik? 2. Hele, pejsku. Tak to jsou jiný, který bouchnou. Dobrý, to si budu muset zapamatovat. Jdi do háje. Ty vole, on tam ještě nejde. No, už jdi do háje. Tak, vezmem teda zlato. No tak, hotovo. Expresní logistika. Ty vole, o 30. Diplomacie. Umožňuje hrdinovi vyjednat s nepřáteli, zvyšuje šance, že budu chtít vstoupit do tvé armády a snižuje částku, kterou za to požadují. No, základní válečné stroje, ty vole, tu logistiku nebo diplomacii. Tak berem diplomacii, vole. Já ty vole, v tuhle chvíli ty vole potřebuju všechno. Hele. No prčic, ty vole, hrdina přispívá na vaši věc zlatými denně, hledání cesty. Vezmem tady, vole, prachy se hodí. Hospodaření. Tak, tady můžu jet, nebo nemůžu? Ne. No nic, tak jdem tady standardní cestou. Ty vole. To oni se berou, kreténi. Oni si, kreténi, berou ty vole. Počkat, vole, tady máme toho, vole. No tak to jedem, ty vole, beru. Haleme se, co seš zač? Velmi nízká. Hele, co kdybys vypadl, vole? Debile! Tak. Oho, já se poseru. No, dobrý, tak pojď, vole, pojď dopřed. Ty kreténe! Jasně, vole, že mu zbyde jedna, ty vole. Hele, sejmem tohle, jak to... Ať to máme z krku. Jak to, že tam nejde... Tak to mě poser, vole. Tady ten nevíde, tady ten taky ne, vole. Super. No. Tak pojď, vole, dělej. Nedoběhneš, no. Bylo to nutný, ty vole, abych tady čekal, než doběhne tady ten pošuk. Tak, berem prachy. Jo, nemám nedostatek, budu po... Hele, pejsku, vole, nebo pejskové, vole, přidáte se ke mně, nebo ty vole, já nevím, jestli mám říct pejskové, anebo pejsku, když má 3 hlavy. To bude další filozofická debata. Tak, pejsku přijmout, super, berem další. Kolik? OK. Hej, počkat, já nevím... Co se tady děje, do prdele? Co to... Ty vole, počkej, on tady vezme... Kruci. Tak, štěstíčko, super. Berem. Tak. Hele, vezmeme tady pejsky. Hele, přidejte se ke mně. Do prčic, ty jste debilové.
No nic, nevím, co jsem vzal, nějaký šutráky, peníze. Tak, jak jsem na tom, tyhle peníze. Ale tady další. Ty vole, co je tady zase? Ohnivý elementál. Tak ten, ty vole, zhasne jak svíčka. Doslova. Dupr! Ty kreténe! Hej, ty ses úplně pomát, vole. Ty ses úplně pomát. Já jsem pořád bez šance, ty vole. Do pytle, vole. Kruci! Hej, ale... Jak není místo, ty vole? Ser na to. Tak třeba tady mi někdo, nebo někdo při... Do prdele, vole, no. Tak nic, no. Tak to tady bude muset, ty vole, vlítnout dopředu. Tak. 17.1. Jo, nevím, jestli... 8 a 6. Ale zkusíme to. Do prčic, ty vole, on se popálil. Ty přeblbej, vole! Ty kreténe! Ty vole, nechte ho bejt do prčic, vole. No nic, vole, no sadu. Ty vole, to je v prdeli. Ty vole, tak proti ohnivýmu elementálovi, ty vole, nebylo úplně jednoduchý pořízení. On mi totiž vzal píčus, vole, expertní útok. Zvyšuje 15%. Taktika. Já dám ten útok, vole, do prdele. Tak, co máme tady? Zkušenosti, tyhle verbování. Zvyšuje týdenní přírůstek, lepší brána, pekelný oheň, jednotky, které ovládá pan demon, má šanci 30, způsobí další poškození. Jo, počkat. Pekelný oheň odčerpává manu. Co kdybych tady, počkat. Zvyšuje týdenní přírůstek a tady. Umožňuje hrdinovi učit se kouzlům ze třetí. Tak to beru tu magii, vole, já si vím, že jsem ji sice nepoužil. Ale to vůbec, ty vole, jdi do hajzlu, ohnivej elementál vyjebanej, vole. Zas budu, ty vole, ti do prdele, ty kreténe. Oni na mě jdou všichni, ty vole, do píči, já to musím proběhnout. Tak. Ale tohle beru ještě, ten půjde do hajzlu, vole, píč, nepůjde, ty vole. Jo, takhle jsou. No, tak to by nebylo špatný. Tohle není. Počkat, oni jsou. Kurva, oni střílí. Do prdele. On tam nešel jenom proto, že jsem tam měl někoho u něj, ty vole. Doháje. Tak. 1 až 3. A, jdeme na tohle. Tak, co tady ten? 2. To je dobrý. Jestliže ho sejmu, tak jako tím líp, ty vole. Do prčic, já jsem měl ještě o jednu. 4 až 5. No. Zkusíme takhle. Do hajzlu. 1 až 2. Vrátí protiúder, ale nevystřelí potom. No, zkusíme. No to stejně, ty vole. Hej, jak to, že ty vole pekelný oř, vole? Počkat, ohnivý elementál vrací pekelný oř, vole. Pekelný oř, ty vole, tam je předpoklad, že tak nějak jako ten oheň prostě je mu blízký, ty vole. Ale přesto, ty vole, po zásahu nalezl si artefakt. Super. Ale co je zase tohleto za pošuka? Zjev. Ach jo, tak jedem, co seš zjeve, vole, co seš zač zjeve, ale, no tak,
Můžu? Jo, ne zjev, ale zjevení. To je to samý. Tak. Jedna. Jdeme na něj. Nebudem se s tím srát. Dobrý. Vypadá tak trošku jako smrt. Co? Nemáme zájem. Jo, půjde na tohle, ale píčus. Ty vole. Kruci. Zase se to neobešlo bez ztráty. Pevnost. Vylepšit jednotky. Hej do prd... Ty vole! Hele, ty seš už... Ne, nejseš dobrý. OK, tady vylepšit. Počkat. Jo, hele, tady spojíme. Jo, to můžu až tam spojit, nebo respektive tady spojit, tak. Takže takhle a budem mít a tím pádem jsem získal místo v inventáři. Teda v armádě. Ty vole, nevím, jestli tady, počkat, co je tady to vole za toho? Obchod s artefakty. Vodní elementál. Ten mě zas bude ty vole stříkat na mě vodu, vole, pičus. No i když, počkat, má nějakou střelbu? Nemá střelbu. Dobrý, tak počkáme, tady nic. Tak, tady, pup. Dobrý, nic. A pup. Ne. Ono to nestačí. To je kreten. Ty vole, mám už jenom dva. No, dobrý, vystřelíme a jdi do hajzlu. Hotové. Ty vole, jak to, že mohl... Ty vole. Kruci. Ty vole, ten pošuk mě sejme. Ty vole, už tam jsou oba dva, vole. Do hajzlu. Když oni asi tady mají to, stíženou cestu. Ty vole, nemám peníze. Hej, děláte si prdel, že nemám peníze, vole. Minus jedna. Jděte do prdele, kret... No tak. Hej, dráčku. Tak to nic, to počkáme. To taky počkáme. Tak, tady počkáme. Počkat. Hele, teď by to mělo vyjít, vole. Super. Tak. Nevím, ty vole, jak to bude, ale ty vole, tenhle by mohl jednoho sejmout, vole. Jo, tenhle by mohl sejmout tohle. Respektive tenhle sejme. A ten sejme tohle. Díky, kámo, že ses konečně ukázal, co umíš. Tak. Dosáhl si maximální úrovně. Do prčic, vole, já jsem nechtěl maxi... Ty vole. Hej, co to... Hej, můžu? Hej, ten pičus jakoby něco tušil, ty vole. Ne, počkej. Tak proč jsi šel nahoru dolů, vole, blbečku? Do pr... Hej, ty kret... Co to má být? Útočí na mě ta nula era, zjala jeho rohatí idioty. A možná si vládce povšiml na jeho nezávislého rozpoložení mysli. To znamená problém. To si děláš... Dobr... No nic. Zkusíme takhle, no, teda. Do hajzlu, tohle jsem... Kurva.
Tak počkat, zkusíme jenom takhle dopředu lehce. Hej, jak mám vědět? Jo, aha. Jo, on to bere automaticky. 75, ne. OK. Dobrá. Ty kre... Ty ses úplně posral, ne, vole? Dva. Nikoho. Já potřebuju... tuhletu. Ty do prdele. Ty kreténe. 3 až 7. OK, hele, to bude. Pup, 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 pup. Jak to, že není? Prdele, ten bohnivý sráč, ty vole. To nějak absorbuje, píčus. Jak to, že 7, ty čura? Ty ses úplně pos... Ty ses úplně posral, vole. Nikoho, vole. 7 až 9. A zkusíme na tohle. Ty vole, to mě poser, vole. Hm, tak jdem takhle, no. 4. Jasně, vole, sejmi mi tohle, ty blbečku vyjebane. Já se pobleju z toho, ty vole. Ten mi sejme tohle, vole, do prdele. Oplať mu to aspoň. No, aspoň, že tam ta byl... vyjebaná, vole, pryč. Co tady? 3 až 6, ty vole, my sejme tohle, ty vole. A je pokojníkový. Tak ještě ne, super. Počkat, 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 co máš 10? Ne, já vezmu. Můžu zaútočit. Tak to mě poser. No nic, vole, sejmem tohle. Tak, my se tady nějak, vole, po... Co? Ne. Zase ne, ty vole, 3 až 6. Zkusíme na tohohle čukla, vole, vybanýho. Neměl tam, ano, nebo ne? O, oh, to je jedno, vole. Ty debile, vole! Pěkný. Tohle bude průzar, ty vole. Tak počkat, zkusíme tohohle sejmout. Jasně, vole. Hmm. Ne, hele, doděláme tohohle. Tenhle mi sejme... Nesejme, dobrý. Tak mi to sejme tenhle. Ty kreténe! 0 až 1, ale já jdu po tomhle tom. Ty vole. Ty vole. Hm. Jako tady asi nemá smysl. Ty vole. Hej, on de... Tak seš debil. Hele, sej mu tohle. Ty jsi dement, vole. Hej, jestli tohle to pros... Oplať mu to, ty vole, kreténe! Do prdele, vole, já potřebuju... Tam poslední dvě jednotky, ty vole, tenhle ten půjde? No. Ten půjde na tuhle, ta skončila. Oplať mu to. Ty vole. No. To nebylo vůbec dobrý. Hra uložená. Nože, Impe, prodiskutujme nyní tvou smrt.
Pověz mi, proč jsi tady a tvá smrt bude rychlá. Jinak tě přenechám vyjaře. A pak bude nesnesitelně dlouhá. Prosím, Razíl, nic neříkám. Já jsem měl vzít dvě věci. Jedna z nich je artefakt, který Nikolaj použil v bitvě. Griffí srdce. Ta druhá věc je tvá hlava. Má hlava? Proč? Vládce démon přece ví, že jsem loján. Lžeš, zradil si jej a on to ví. Kapelet mě ochrání. On... No tak prosím, dej mi rozkazy. To mi. Ale můj pane, já to tak nemyslel. Selhal jsi a prohrál. Musíš zaplatit. Jsi silný, ale já trpělivý. Jsi další na řadě. Co to meleš? Super! Tak jo. Máme hotovou... Vyčistit, ne vyčistit, zavřít, vole. Máme hotovou první kapitolu, konečně, ty vole. A v příští epizodě se vlítnem do druhý. Samozřejmě tady si dáme sukubu, nic jiného se asi nemohli čekat, že jo? A možná, že si to rozmyslím do příště, ale nejspíš ne. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.